hlubosí přátelé. Chtěla bych se s vámi podělit o tu nádheru. Taky to vidíte? Já myslím to, co nevidíte. Nikde žádný bílý čáry od letadel. To je krása, vidíte? Už jsem tady pěkný pár let, ale takhle krásnou modrou oblohu jsem ještě nikdy neviděla. Dnes se chystám na malý výlet, jdu hledat první jarní bylinky. Tak, jestli vás to třeba taky zajímá, tak pojďte se mnou. Nacházíme se na louce, která se seče tak jednou, dvakrát do roka. Nebude to trvat dlouho a bude to tady plný krásných žlutých květů. Zatím jsou lístky smetánky ještě docela schovaný, ale když se podíváme pořádně, tak je najdeme. Jsou tady všude a jsou maličký. A když jsou takhle maličký, tak chutnají nejlíp. Nejsou vůbec hořký. Často slýcháváme o rostlinách, o asijských rostlinách, které se u nás hodně doporučují. Třeba takový ženšen nebo ganoderma a taky mnohý jiný. A tak si říkám, určitě to jsou úžasné rostliny. Ale ne nadarmo se smetánce říká, že to je ginseng západu. A je tady všude. Jenom je potřeba se trošku lépe podívat. Další jedlá bylina je tady schovaná pod starým listím. Už je to poznat? Co to je? Mladý lístky jahodníků. Jak to asi chutná? No, není to špatný, ale už jsem jedla lepší. Na louce všude vykukuje tahle rostlina, tak pozor na ni. Mohli bychom si ji splet s kontryhelem. Ale pozor, je to jedovatý. Tohle rozhodně netrhejte. Tady je něco úžasného na jarní pročištění. Jsou to mladé pupeny. Břízy. Jsou ještě hodně maličký. Ale už se dají odloupnout. Působí proti únavě. A pročišťují organismus a prý se dají použít na bolení hlavy. A je to trochu hořký. Na takovýchhle místech se toho dá najít spousta. Tak schválně. No jasně, všude nám vykukuje bršlice, kozí noha. I tady je to plný bršlice, kozí nohy. A tak je tu svízel povázka. Bršlice, taky jsem se setkala s názvem husí nožka.
je jedna z mojich oblíbených. Má totiž úžasnou chuť, připomínající petržel. Dá se nadrobno nasekat a posypat přes různý pokrmy. Právě se dá využít zrovna tam, co se používá petržel. Na Wikipedii je zajímavý popis k této bylině. Je to úplně úžasná léčivka, hlavně při dně, ale taky dodává hodně energie. A na Wikipedii se píše, že je to plevel, který činí potíže zejména na zanedbaných zahradách. Myslím, že tenhle popis už je poněkud zastaralý. Ještě tam mohli taky dodat, že nejlépe jej vyhubiti Roundupem. Myslím, že lépe by bylo říci, že je to léčivá bylina, která činí radost zejména na přírodních zahradách a permakulturách. Na slunečných místech na kraji luk najdeme další úžasnou bylinu. Ta už tvoří koberce krásný, zelený. Jmenuje se svízel povázka a určitě ji znáte. Tak to je moc dobrý. To chutná jako čerstvý hrášek. Později, když rostlina vyroste, bude mít lepkavý lístky a také lepkavý kuličky, které se vám budou lepit na kalhotách. Tak to je ta nejchutnější bylina, kterou jsme dneska našli. Samozřejmě nesmíme zapomenout na tuhle bylinu. To si natrhám na doma a udělám si z ní čistící čaj. Kopřiva. Tady mezi polem a cestou už vidíme další úžasnou bylinu. Už z dálky září její žluté květy. Kdo by ho neznal? Podběl. Podběl lékařský. Když jsem byla malá holka, babička mi ho kupovala v lékárně na průdušky. Ale prý je to dneska už zakázaný, takže tohle po mně rozhodně neopakujte. To ne, prý už se dneska prodávat jako bylina nesmí. Tak se radši dejme zdravou balenou zeleninku z jižní Andalúzie. To je totiž v souladu s platnými zákony. Později tady vyrostou kulaté lístky, které se taky daly dříve použít. Hlavně na záněty průdušek. No, není to nádhera. A ta vůně. Tady na rovišti toho roste už opravdu hodně. Zase jsme kousíček od pole, ale to nevadí, protože naše sedláci jsou rozumní, pěstují biologicky a stříkají na konci zimy tak maximálně močůvkou. Tady už nám roste žebříček, anebo hřebříček. Kdo ví, na tahle úžasná bylina, která se používá všestranně a rozmanitě, teda aspoň dřív se tak používala, naši předci znali široké užití od podpory trávení, podpory krevního oběhu, dokonce to užívali jako afrodiziakum nebo jako repelent proti komárům. Úžasný. A chutná opravdu dobře teď, když ty lístky jsou tak maličký.
Tak to chutná jako co, jako mladý lístky špenátu. Takže je úplně úžasný do prvních jarních salátků. Později lístky ztrácí chuť po čerstvé zelenině, takže nejlepší je teď a nasbírat si je do salátu, anebo jako třeba do bylinkového másla, nebo do bylinkového tvarohu. Později, když ty lístky budou větší, tak už píchají na jazyku a spíš se z nich dělá nálev. A nebo, což je taky úžasný, je to výborná přísada do domácích bylinkových likérů. A tady toho žebříčku je. A tady hned je další úplně úžasná rostlina. Asi je taky každý znáte. Jako děti jsme ji vždycky sbírali. Když ty lístky jsou takhle maličký, tak je to úžasně osvěžující. Energetizující rostlina. Kyseláč nebo šťovík obecný obsahuje hodně vitamínu C. A když je ta rostlina takhle mladička, je to úplně úžasná přísada do jarních salátů. A hned vedle šťovíku maličký jitrocel. Asi kopinatý, ale prý u nás roste až 6 druhů. I ten se dá využít do jarních salátů, možná lépe do polévek, protože ten je spíše, má spíš takovou hořkou chuť. Naši předci ho využívali při potížemi s dýchacími cestami. A později, až tady vyrostou ty květy, kdo by je neznal, takový malý hnědý bobulky, ty taky můžete zkusit. Chutná jako oříšky. Moc vám to můžu doporučit.